Ahoj, jsme na Špičáku, dostali jsme na dvojtest dva unikátní karbonové sjezdňáky. Jedno je Special Demo 8 model 2013. Druhý je unikátní kousek od Santa Cruz, limitovaná série 100 kusů, karbonový předek, hodně specialitka, jediný v Čechách. Měli jsme hezký svezení na dvou úžasných bajkách, testovali jsme je se zápem, s lisí, abych na to nebyl tentokrát sám. A koukneme se na ně teď trošku zblízka. Jako první se podíváme na demo 8. Je to levnější karbonová verze ze dvou karbonových, který Special nabízí. Tahle alternativa vyjde něco přes 100 000. Nabízí relativně základní vybavení, ale poměrně slušný tlumič Fox DHX RC4, který už nabízí slušné možnosti v nastavení. Vidlice RockShox Boxer RCčko je základní model, ale musím říct, že mě hodně překvapila, nechodí vůbec špatně. Slabší jsou určitě brzdy, klasika Elixir, na žádném kole to není úplně dobrý, ale jezdit se na tom dalo. A jinak je to standardní specialácká výbava, kterou může člověk čekat na hliníkovém kole kolem 80 000. Tady se platí hodně za karbon. Druhý kousek, na kterém jsme se dneska vozili, Santa Cruz V10 Carbon, limitovaná edice, krásný design, karbonový předek, karbonový vahadlo, to mě hodně překvapilo. Ale Santa Cruz tohle karbonový vahadlo používal už na hliníkových modelech pár let zpátky. Tohle je hodně drahý bike, jeho cena se blíží 200 tisícům. Je to velký unikát a výbava na něm je v podstatě to nejlepší, co si můžete vymyslet. Chrisking náboje, super lehoučký kola celkově. Vivid tlumič, nejvyšší model, RockShox World Cup, boxer, vidlice, hromady možností nastavení, vzduchový tlumič, taky nabízí víc nastavení než pruženák. Na to, že je tam vzducháč, kolo chodí strašně citlivě, má 250 mm zdvihu. Jednu možnost nastavení, druhou možnost přibližně 210. Překvapilo mě, že i při těch 250 mm zdvihu kolo krásně jede. A přitom opravdu žere neskutečné věci, přes šutry si nechá hrozně moc líbit. Je to takovej tank. Bavilo mě to na něm dost, ale myslím si, že to není úplně kolo do bike parku, spíš je to opravdu na DHčkový těžký tratě. Tam člověk ocení, co to kolo umí. Tyhle dva bajky jsme zkoušeli na Špičáku. Je tady k dispozici trať, na který se jel evropský pohár, takže spousta možností, jak kola porovnat na různých typech terénu. V10 podle mě super závodní bike. Demo není problém, samozřejmě závodit na něm asi nebude vůbec žádný problém. Je to taky závodní sjezdový kolo, ale na demo si víc dovedu představit ježdění na bikeparkových tratích. Víc zábavy, pokud si rádi zaskáčete a ježdění si víc užíváte. V10 je opravdu sjezdák pro závodníky nebo pro lidi, kteří mají rádi hodně pohodlí. Víc o obou těch z těch kolech se samozřejmě dočtete v Dirt Bikeru číslo 76, který vychází v říjnu. Čau.